Já tě rád nemám, já tebe taky ne, ty píčo. Kurva, promiň. Kreténe. Já hlavně nic neudělali a cítí se stará. Není problém, mámo. Oh yeah. Woo! Mňau. Ježiš, to je debilní kočka, nenávidí mi. Hej, what's up, Číčo, Arture? What's up, co ti je? Nebudu se s tebou bavit. Absolutně nebudu. Ej, Arture, ale nebudu se s tebou bavit. Nebudu. Dobře. Ej, Arture, chytej. Ej, what's up, man? Chytej. To nechytu, kurva. Arture, chytej, jo? Arture! Do píči! Já jsem zabil mámě Artura! Arture, promiň! Já jsem ho zabil, Artura! Tak to je v pohodě, třeba, že jsem mu zastavil srdce. To nemůžu říct, já ho zabil, já ho tak nesnažil, že jsem ho zabil, to je kurva, já nechtěl. Drink. Ježišmarja, ne. Čau, what's up, man, jak funguje Artur? V pohodě, jen spí, zatím spí. Kdy už jedeš domů? Já už jsem na cestě, už jsem za zatáčkou, takže to, ještě jdu do obchoďáku, chci něco, nic. Má Artur jídlo, baby? Ne, radši ho kup. Čau, za 15 minut jsem tam. 15 minut jsem mrtvý, já jsem zabil Artura, za to půjdu do pasťáku. Kurva, Arture, vstávej. To jsou policajti, ochránci zítra do píči! Čau, vosaber. Ježišmarja! To se kurva, jsi nějaký věrocený. Nemluv na mě! Kurva, co jsou kurvě, ke mně dovoluješ? Jsem nervózní ze školy. No, kurva, aspoň něco. Dejmo. Ty mám mrtvou kočku do píči! Přišla moje zkáza, moje máma! Pane bože! Ochraňujte mě všichni. Kluci, už jsem tady, Arťo, Vláďo! Já se jí musím přiznat. Musím se jí přiznat, že? Měl bych, jo. O můj bože. Tak co, kde je Artur? On spí! Arťo! Můj bože! Mňam. On mě mrtvá. Co je on spinka? No jo, on je nějaký ospalé. No, to je nějaký divný. Není, je v pohodě, je fakt v klidu, podívej se na něho. To on nereaguje na to. Co jsi mu udělal? Nic. Já jsem s ním nehrál fotbal. Co je, Arťo? Oh shit, man! Arťo, to by to slunko nedělá dobře. Je celý den nějaký postižený z toho slunka. Já ho beru domů. Haleluja tobě! Díky bože!